Hej, klíč. Počkej, kde seš? Ty tady v té kuchyni? A... Ty jsi tady byl. Aha. Ach jo, Martin. Já jsem to neviděl přes to světlo pojebaný, že to pokračuje ta kuchyň tam. Máš moc ray tracing tam. To je fakt návno tady ty vety. Ty pušky ty vole, že to tady nic nedělá jako. Tady asi bude, jo. Tady to asi dělá, ne něco. No, že jako víc ty vole tady uděláš s magnumem, než s tou... Než s tou puškou ty vole. Vole. No. To nemůže být automatika, ta brokovnice. To jenom držet. Sheriff. Oh.
ještě mě nevěděli. Ty jsi mě prozradil, fakt. Ty vole, tak tady ta kravina tady nebyla dlouho. Ten dron si jak schazuje bomby. Jo. Ježiš, pomoc, pomoc, pomoc. Co to zase? Aha. Já jsem střelil bombu na toho drona a ten zmrt letěl ke mně. Ty vole, proč si musí spawnout tady, vole? Máš zrušený ul?
Jo. Ty vole, ještě jo. Jenom nápoje. Obzachy moc, ne?
ty vole, ještě ho. By už stačilo s tou puškou dneska. Moc klikání. Mám zrušené, to pitej. Tak jo, no. Ale děkuji, děkuji. People to consider Keener a hero. Things must have been much worse than reported. Já ho fakt nevím, jestli jdeme dobře. Bysme nešli. Protože se od toho zdalujeme. Krysí hnízdo. Get you again.
ty vole, on to opraví, ten parchan. Se mi líbí vždycky, jak ty NPCčka střílejí úplně na tu dálku, ne? Ano. Jdeme další. Že to je tam. To nechápu, odkud jsem dostal.
Neposer, já myslel, že tady je to, to krysí hnízdo. Ne, to asi bude na díl. Já potřebuji pomoct, oni jdou ke mně. Mohle to jít ke mně. Že by to změnili, jo. No, ale by to bylo dobrý. Asi epileptici měli problém. To nevím, jak to jako... To ale nevím, jak to bylo. Hlavně nechápu, že tohle nenapadlo třeba už jako v den vydání. Co by bylo nejlepší? Já ti to pak ukážu, počkej.
Koukej, pojď sem. Kdyby ta hra měla ray tracing, protože tohle to je hnus. Koukni do zadu, to neodpovídá prostě. To vůbec. Proč krvíte na tohle? To je ošklivý. No, tady nějaký sudy, vole, jako to je. A jo, ty vole. Nebo, nevím, jaký sila. Teda jako, tady to samý. Tady furt ten týpek, vole, popřenej. Přitom je tamhle. Kde? Tamhle vzadu. A já. Kriste, pane. Hampaj, teda jako fakt. Ale furt to, furt to vypadá líp, než co vyšlo minulý rok. Co vyšlo minulý rok? Hovno. Jo, to je ono. Pět let hrát jednu hru, ty vole. To už snad nikdy to nepřekoná. Děláš si prdel. Co? Tak já to tady, vole, odevřu zámečkem a ty si to obejdeš. Kde byl? Že jo, byl to on. Počkej, tenhle ostřelovací oslepuje, ne? Ne. Tenhle. Tamte, ten červený. Tady asi je. Jo. Pojď, ale... Teď najednou nebude fungovat tohle. A čum, ve finále dostanu úplně nejjasnější bílou, ne? Jo. Ne, nic. Počkej, nerozbíjí ho. Vole, teď tě najednou neoslepí, vole, to je hej. Tak je to druhý. Pomoct? Jo, tady.
tě to neutravuje nebo co? Ne, zase to bylo nějak. Mají tam moje? Běž potom ve prvě. Scanned and uploaded that up to the database. Looks like Kelso left you a paper trail.